Why? I just love the hip-hop music and I think that's all. I think that's all! Are you happy to see the return of Scott? Yeah, I'm really happy to see. Actually, it's not the first time I will see the More Chiba concert, but it's my second time. What was your first time like? What was your experience from seeing them live before? He was alright, he was in Czech Republic a couple of years ago. And your favourite single that they produced over the years? Is it Blindfold? Why? It's romantic and deep and slow. Maybe this one. Thank you very much. Ty si tam slyšel tak, ne? Slyšel, nevíš to? Dívala. Je, nebo? Ne. To tragédie prostě. Dobrý, ty vole. Tragédie, ty vole. Ale to romantik. Deep and slow. To se jmenuje nějaký trigger hippie nebo tak. A to nevypadá moc napraný, Aleše. Ale víš co, v tu chvíli, vole, tě nic nenapadlo. Ne, ale dobrý náhodou. Fajn, ne? Fajn, ale úplně boží. A jak to pak zjistil, že to tam je, že se tam našel? Jo? A jak to mi dali tu placku, ne? No, jako natočená. Myslíš, že jak mám pičovat? Jináře, stránku, ne? To je protože tam se tam dožíral na nudle někde. Ale to vlastně nedla. To jsi tam dala činu, no? To bylo, je. Ne, dobrý to bylo napadlo, hej. To jsem byl úplně boží. Ty už můžeš dělat normálně tady zprávy, ty ale normálně, jo tohle. Jsem romantik. Ale hlavně jsem akcent, co to je, Rusa, tyhle, tak nějaký cíkoš Moravy, který mluví trošku anglicky. Ne, právě tam dal taky slechy, ne. Ty byli dobrý, ty byli moc dobrý. Ne, fakt jako. Díky brakol. Ale jako jo, ne, hej. Miluji to je song, ty jak tenkrát. Neboj se toho, ty vole. Jo, tak tohle je dobrý, vole. No, aby to nebylo jak tím NBA, vole, pak to smažou, vole. Tak jestli to je Na ty videa tam v tím letech. Co? No, opět to tam se. Tak jen poslední. On mi potřeboval takových těch 10 kamer, rozumíš, že by jenom přišel naházel. Kuba, poslední song mám ještě napsaný. A to? Planet Caravan. Planet Caravan? Jaký karavan?